času. Proti! Přes tuto Kojnojize, Inga von Rudinge, je to pes plně teda krevně vybudován páté krevní linii. Na první pohled vidět, že to je pes temperamentní, schudní do práce, že to je pes středně velký, středně silný, svoje kutkračí řádí a rozhodně lze využít chovu na feny vyrovnané, klidné, sitě pigmentované, zlepšení té rychlosti, ochoty a tvrdosti. Děkuji za pozornost.